Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování Let's Play kariéry jezdce v F1 22 ve čtvrté sezóně momentálně za Alpine F1 tým. Čeká nás velká cena Velké Británie, samozřejmě legendární Silverstone a jsem zvědav, jak nám to tam půjde. Ocon rozjel sezónu báječně, já za ním trošku zaostávám, ale ani z mé strany to nebylo úplně nejhorší. Většinou. Celkově ale velice podařená sezóna, zajímavá, zábavná, spoustu super závodů jsme viděli a snad jich ještě spoustu před námi máme. No a všem vám děkuji předem za pozornost, dejte like, pokud se vám video bude líbit, díky každému za podporu, za přízeň, za komentáře, za odběry, za členství. No a jdeme na to. Máme tady relativně málo času do dalšího závodu. Vypadá to, že se nestihne žádný upgrade dokončit, ale máme tam ještě nějaký přísun bodíků a těch i samotných máme po minulé velké ceně našetřeno poměrně dost, takže pojďme to rozjet. Ještě předtím se ale podíváme, jak to vypadá v čele šampionátu, kde stojí Esteban Ocon, těsně za ním Sergio Perez, potom dvojice Mercedesu. 67 mají schodně Bottasy, Verstappen, no a za nimi Norris, Molda, Albon, Leclerc, Ricardo. Všichni v těsném sledu. Red Bull nám vede v šampionátu v poháru konstruktérů. Mercedes za nimi, my obod za nimi. A následuje čtvrtý McLaren, pátá Audi, šesté je Ferrari aktuálně. Bodovali už všechny týmy. Bude to chtít co nejdříve upgrade převodovky na třetí úroveň. Čím dříve to uděláme v té sezóně, tím lépe. A máme na to dostatek bodíků, 18% navíc leva, takže paráda. Prosím, ať neprší, prosím, ať neprší. A bude. Kvalifikace slunečná, ale v závodě vidíme hustý déšť. Minimálně někde by se tam měl objevit v závodě hustý déšť. A dokonce to tady uvidíme a je to celý, no ale, OK. Tak tady nám to zase ukazuje, že nemá být hustý déšť, že má být mírný déšť, ale po celý závod. No, i v kvalifikaci to vypadá všelijak teda, ale asi tam pršet nebude. Slunečná ale nebude, jak nám ukazovala ta ikonka teda, takže tradičně je to celé nějaké pomíchané. Ale je třeba se psychicky připravit na to. Tak dámy a pánové, startuje nám kvalifikace poslední chvilky, kde si můžeme užít jízdu na suchých pneumatikách, za suchých podmínek, jakmile se dostaneme k závodu. Budeme mít utrum, takže jdu si to užít a doufám, že si to užijeme výsledkově co nejlépe, co nejpodařenější kvalifikací. Držte palce, jdeme na to. Jsme v cíli na 7. pozici zatím, to bude chtít ještě vylepšit, je to tam dost těsné. Bude to zlepšení, drobné, ale přesto zlepšení, posun na pátou příčku, Bottas mezi tím na čele. Bottas ale na čele nevydržel, protože se před něj dostali oba McLareny, nicméně Ricardo má úplně stejný čas jako on, což je drsné. Ferrari 11. a 18. V tréninci se pohybovali docela vysoko a v kvalifikaci, když jde do tuého, tak velké zklamání. Perez natěsno postoupil, celkově to bylo dost vyrovnané, poslední Schwarzman, pouze sekunda ztráty na relativně dlouhé trati, to je hodně málo, postupujem, to je hlavní, jdeme dále. Tohle vypadá pro Ferrari zatím dobře a jak to bude vypadat pro mě, druhé místo těsně za Leclerkem. No vida, tak Q2 je za námi, i teď to bylo brutálně těsné a to tak, že Hamilton měl, ne, neměl stejný čas. To vypadalo, že měli stejný čas, ale ochlup ho překonal Albon a vyřadil tedy Hamiltona a není sám, protože i Russell končí. S ním i Magnussen, Ricardo, který byl vysoko v Q1, je na 14. pozici a nepostupuje. Naopak Leclerc, který v Q1 nevypadal moc skvěle, postupuje do závěrečné části kvalifikace. Obě Audi jsou tam také, my také v pohodě. T1
Teď se bude ale rozhodovat. Blížíme se do cíle poslední zatáčky. Verstappen zatím na čele před Bottasem. A pro mě šesté místo. Bude to zlepšení. Poskočení na čtvrté místo. A čtvrté místo to nakonec i zůstalo o 2/1000 před mým týmovým kolegou. Drsné a chloupek ztráty na Verstappena, který si zajistil pole position, z druhé pozice bude startovat Bottas, třetí nejvýše postavený domácí jezdec Lando Norris. Velké zklamání to bude pro Mercedes, kteří se nedostali do té top desítky. Tak uvidíme, co předvedou v závodním tempu tady na Silverstone a hlavně... Já jsem zapomněl na ten déšť úplně. Tady se tak s tím fajně jelo. A teď nám přijde zase peklo. Trošku pekla jsem ochutnal v tréninku, už mokrého a celý závod. Jdeme na to. Great Britain then, one of only two countries to have held a Grand Prix in every year of the Formula One World Championship. And that record extends further for today's Grand Prix. Silverstone circuit then is 3.6 miles long, has a total of 18 corners, and of course is no stranger to the rain. There won't be any DRS available in these conditions, but the Wellington and Hangar straights are still good opportunities to tuck into the slipstream and make a pass. No jak vidíte, trať je mokrá, ten déšť nevypadá nějak extrémně, takže z největší pravděpodobností to budou zelené pneumatiky. No a pojďme se podívat, jestli došlo k nějakým změnám a došlo, protože tu chybí Verstappen. Bottas bude tedy se mnou stát v první řadě. Ocon s Leclercem za námi. Joe Albon, pátá, šestá příčka. Penalizován byl také Norris. Hamilton se tím posunul na desáté místo, tady je tedy Verstappen na jedenácté příčce. No takže několik penalizací, které trošku promíchaly ten rošt. Piastri 17. Ten má co dělat v tomhle závodě, aby se vyšvihl na nějaké lepší příčky. Druhý McLaren, poslední pozice, penalizace pro Ricarda, no takže... Wow, takové temno. To vypadá zlověstně teda. Anthony Davidson could be a wet one today. No. Great to have you with us. What are your thoughts? Bude to zajímavé, a vůbec se netěším. There are three big things to worry about when racing in these kind of conditions. Water, tire temperature and visibility. Ale pokud ty podmínky budou aspoň jakoby konzistentní v průběhu celého závodu, tak aspoň tak, vypadá to tak, že by mohli, takže uvidíme. Jsme dobře postavení oba s Okonem. Potřebujeme dobře odstartovat a zvládnout to první kolo. Co se strategie týče, tady jako asi netřeba nic řešit. Buď budeme přezouvat v polovině závodu, anebo můžeme, pravidla to dovolují, závody bez výměny pneumatik jet až do cíle, pokud by to ty zelené dokázali přežít. Uvidíme. Uvidíme, jaká bude tady situace. Dámy a pánové, jdeme na to. Right then, the formation lap has started, and I must say the weather conditions aren't the best today for visibility and for grip. As each driver performs this lap, they'll be wanting to settle in and concentrate, as this race, in these conditions, will require a lot of focus. As the cars make their way back to the starting grid to form up and get ready for lights out, let's hope the race ahead today is a thrilling one that will go down as a memorable Grand Prix in the history books. Červená světla se rozsvěcují, za malý moment startujeme do velké ceny na Silverstoneu a stalo se tak právě teď, vyrážíme kupředu, závod zahájen, dobrý start měl Valtteri Bottas, který si udrží první místo alespoň pro úvodní úsek, Ocon se dostal přede mě na druhou pozici, za námi Ferrari, ty vole,
Škublo to tam Bottasovi a škublo to tam vzápětí i mě. Za námi se tam propadl Leclerc, Norris se dostal kupředu. K radosti domácích fanoušků a první dvojička okamžitě vystřelila kupředu a Ocon tam naznačoval útok, ale trošku možná předčasně zbrklé a nasledovala chyba. To umožní Bottasovi získat drobný náskok a poodjet. Piastri 15. příčka, ten získal nějaké pozice, tady vidíme, jak Dokops to půjde zvládnout, jaké rychlosti. Na plnou palbu to nepůjde. Tady má chyba, vzal jsem tam tu klobásu trošku a celý tenhle úsek teďka trošku bude na prd. Norris se ještě drží, Leclerc se drží, ale Albon už to vypadá, že tam trošku ztrácí. Boje tam s tou druhou Alfou, teda Alfou Audinou. Já jsem těsně za svým týmovým kolegou. Ještě je brzo na nějakou týmovou režii, když je Ocon hodně vysoko v šampionátu. Takže snad budeme spolu moci bojovat, ale kdo bude chtít bojovat, je také Norris, který se mě drží velice natěsno. Oh shit. A to je útok jezdce McLarenu, tady se tomu to ještě ale nepodaří. Pokud to tam neskusí poslat. A zkusil to. Budu mít ale lepší výjezd, ideální stopy. Drobný drift s pomocí baterie. A útok Leclerca za námi, který se tam řítí ku předu, jsou tam bok po boku za námi. Bottas nastolil skvělé tempo. Nestíháme mu. Začíná ujíždět. DRS-ko tady nebudeme moci využívat po celý závod, pokud se to počasí nějak nezmění. A teďka mám lepší rychlost než Ocon. Jsem na něm nalepený, budu mít slipstream. To je velká zbraň, když nemáme DRS. Ale měl jsem si počkat. Teďka ale možná to bude lepší výjezd. On teď nemá vůbec od Bottase slipstream. Tady by to měl být pohodový útok, včetně baterie. A dostanu se na druhé místo, nebo po vnějšku mi to Ocon vrátí zpět, smyk. Uklouzlo mi to a bude to chtít využít Norris. A Bottas se jenom směje, tomu všechno tohle krásně vyhovuje. My jsme tady ve skupince, bojujeme, Bottas nejrychlejší kolo, pochopitelně. Skutečně jsme poodjeli, Albon už ztrácí něco přes sekundu. Tady jsem trošku dlouhý, máme za sebou tři kola. Jsme ve třetím. Čeká nás 26 kol. Na promočené trati na Silverstoneu. Piastri se probíjí vpřed, 14. příčka postupně získává. Mercedesy nic moc. A já stále za Oconem, stále tady bojuju na té kluzké trati, smíká to se mnou pěkně. Další driftík. Schumacher se dostává před Hamiltona. Já tady nemůžu a nemám jak. Dokops v tuhle chvíli, musel bych mít ještě větší rychlost. Tady to asi nestihnu. Tady bez jezdce před vámi to není úplně sranda, když nemáte žádný slipstream na obranu. Teďka jsem blíže, myslím, než předtím a ten útok by mohl být lepší než v minulém kole, v minulém případě, ale teďka zase bude mít pro změnu Ocon vnitřek. A tam si to může pohlídat a podržet, budu se snažit se tam nějak nadspat na těsno, bez kontaktu, ale málem to přišlo. Ještě tam jsou oba, teď už tam ale kontakt byl, je tam i McLaren. A jsou to žluté vlajky. To nebylo kvůli nám, ale pozice získaná, ještě tam Ocon získává pozici zpět od Norrise. Posouvá se před něj. Tam na minima přesně krátce něco viděl vzadu,
Nějaký Aston Martin, zdá se, v problémech. My pokračujeme nadále, bitva za mnou v plném proudu a tohle by mi mohlo pomoci. Tak jako to pomohlo Bottasovi, který už si nadjel 5 vteřinový náskok. Ocon zpět na 3. místě. Mega bitva za námi. Norris, Leclerc a Ocon. Toho musím využít, ještě se tam připojují další borci. Výborně. Ty vole. To bylo na milimetry. A tohle bude také. Ještě to mám. Tyva, tam se přidalo hromada jezdců, tam se vytvořil úplně mega vláček. Dobrý. Teď se tam řežou. Tyva, teďka to tam, jenom jsem ve zpětném zrcátku viděl, jak se tam přiřítilo nějaké Ferrari. Doufám, že nesestřelilo Ocona. Ne, pořád tam je, snad tam nebylo žádné poškození. Možná, že tam ani nebyl kontakt, jenom jsem viděl prostě, jak tam Ferrari letí. Tohle bude ještě pekelných 20 kol. A budu zvědav na ty pneumatiky, jestli by byly schopné vydržet do cíle, nebo jestli budeme muset přezouvat. Uvidíme postupem. Ty vole, ne, tady opravdu neskoušej utočit, ještě si pomůžu baterii trošku. Ty vole, on to pošle! Už jsem tam chtěl zatočit a byl bych v něm. Teďka ještě možná šance na zpětný útok. Nepovede se. Smyk! Tak to je Brutus. Kde je Ocon? Už tam je zase Leclerc. Teď tady... Chtěl jsem říct, půjdu přes... Norrise, ale nepůjdu zatím. Na brzdy to nevyjde. Už se tam přiřítilo i nějaké BMW. A je vysoko v té naší skupince, ty vole, háže to se mnou. Ocon se propadl na 6. pozici. Nesmíme dovolit Norrisovi, aby ujel. Jakmile se nějaký jezdec odpojí z té skupinky, tak bude těžké ho dohnat. Takže na tím tlačit. No a... Leclerc to má také solidně rozjeto, teď se tam vytvořila obří díra, tam muselo dojít nějakým velkým soubojům. A naše trojička, řekněme, se osamostatňuje teďka. Pod nás nedoženou, bylo by to velice dobré pro vývoj závodu. A on stále 6. Piastri se tam propadl někde až na úplně poslední pozice. Tak, že bych mu to teďka vrátil tak jako on mě. V minulém kole natěsno jsme se tam vešli teďka do Megoza Beckett. Ještě Ferrari toho bude chtít využít našeho souboje. Řežba jako hrom. Teď jsem blízko a musím se tam nacpat na vnitřek. To by mělo jít lépe udržet baterii co nejdéle. Ty vole. Tady na domácí trati umí krásně pohlídat. To bylo natěsno. Ten nečekaně přibrzdil. Málem jsem byl v něm. Možná tam byl i lehký kontakt. Tyhle Bottas už má 10 sekund. Bottas už má 10 sekund, to je prase. Ale tak on taky nikým neobtěžován si může pokračovat, svištět v pohodičce. Ale víme, jaké má Audi na problémy v téhle sezóně se spolehlivostí, takže stát se může všechno. Pojďme to znovu zkusit. Jak to vypadá s pneumatikama? 22%. Jsme v 8. kole. Mamo, teďka by si ještě na ně mohl smusnout Leclerc.
Bottas neustále snižuje ty své časy a vylepšuje na své nejrychlejší kola zase drift do poslední zatáčky, ale teď se mu i s tím driftem to nejrychlejší kolo urval. A za námi bitva Leclerc versus Norris. Pojďme, teď budou pomalý opět. Musí mimo jet baterka. Svištíme, snad v devátém kole Leclerc jde před Norris, když jsou tam, ty vole, těsně. Za sebou, tady jsem byl dlouhý trošku. Ty vole, není možné, že to takhle klouže, že by se podmínky zhoršovaly nebo něco, ty pneumatiky jsou ještě v pohodě, podle mě. Ale mám co dělat, to tady udrženání jsou od povoku snad i do kopc. Zase jsem možná pár desetinek získal, jen tak dále. Hlavně žádné chyby jsem chtěl říct a posral jsem tady my God's Brackets. To je bohužel taková sekvence zatáček, že když tam uděláte někde jednu chybičku, tak poděláte celou tu sekci, protože to navazuje plynule na sebe. A ještě tam znovu někdo další teď se přihnal do té skupinky a útočí tam. Teď se to tam přesýpá neustále. A Valtteri Bottas mi krade nejrychlejší kolo. Ty vole, smyk. Protože ten vůz na trati bude ještě boj. To už je to neskutečně. Tady to Norris podržel pěkně, ale neměl tam kudy zaútočit, musel zvolnit. Pohlídám si vnitřek. Defenzivně, úspěšně. Mercedes je stále mimo body. Tak nedaří se jim tady na Silverstoneu. Dost výrazně. Latifi poslední. Ne, kámo, to je moje tady. Chybička. Jsme vedle sebe. Baterie mi asi nepomůže a budem vedle sebe i do kop. Zkusím ho podjet. Nepovede se, i když teďka mám lepší výjezd ze zatáčky a lepší rychlost. Ty vole, tak teďka mě málem vyboxoval na ten obrubník a to bych asi letěl, teda na tu klobásu respektive. Okon tu pořád je s náma, já myslím, že se propadl někde, on je v té skupince tady s náma, už tam vyčuhuje, vykukuje. Ty vole, zapomněl jsem na baterku. A ty vole, smyk! Perez má problémy! Tak to asi velice rád slyší Okon, no i já. Brokoli, kdo je za Perezem v pořadí šampionátu. Ty vole, Norris ujíždí. Albon je za mnou. OK, už se budou blížit ty možné pit stopy. Vzhledem k tomu, jak už mi to teď klouže, asi si nedovedu úplně představit, že bych měl jet až do cíle na té jedné sadě. To už by bylo potom buď nezvládnutelné, anebo s extrémním rizikem. Perez v boxech, 30% poškození pneumatik, my pojedeme do boxu. Myslím, že pojedou i ostatní, že to tam nikdo nebude riskovat. Mlč, prosím tě, snažím se. Tak Bottas, Norris, Mulda, Albon, Leclerc. První pětka prozatím. Jsme skoro v polovině závodu. Minut mírného deště minimálně. Já myslím, že asi žádné překvapení nepřijde a neuvidíme nějaký přechod na suché pneumatiky. Pršet by mělo celou dobu. My pojedeme v tomto kole do boxu. To bylo natěsno. Dobržděno, ubržděno v boxech. Bottas, Norris zůstal na trati.
Ocon zůstal pochopitelně na trati. Vypadá, že se to tak rozdělí na půlky. No ale tím, jak je to tady těsné, tak potřebujeme dobrou práci našich mechaniků. A nebýt příliš zdržení provozem. A to se stalo. Minimálně Ferrari nás zrubne. Těm to vyšlo nejlépe. Albon je za mnou. Bottas už je dávno pryč někde. Teď bacha, jak mě to vypustí z těch boxů. Občas to bývá husté. Musel jsem dávat pozor. Ferrari na tom získalo. Nevím, kde jsme vyjeli, možná za nějaké jezdce, kteří ještě nebyli v boxech. Čerstvé pneumatiky. Aby to mělo být lepší, ale musím se docvaknout za Leclerca. To vypadá, že ty boxy to úplně rozháží celou tu naši skupinku a vytvoří se velké rozestupy. Ale teďka by ho mohli zbrzdit ti pomalí jezdci, pokud je stihne dojet do konce kola. Nebo kdo to tam je, nevím, kde jsme. Nemůžu se najít nikde. 12. místo. Máme Schwarzman, Tsunoda nebo někdo takový. Ale myslím, že v tomto kole pojedou do boxu, než je stihne Leclerc dojet. Za mnou je tam Albon, Gasly. Ocon s Norrisem pojedou do boxu nyní. Vidíme, jak jim ten pit stop vyjde. Esteban is in the pits. Měli by tam být trošku asi volněji. I když to bude asi tak půl na půl, ale... Už je tady Leclerc u těch jezdců, ale teďka mu zmizí do boxu oba. Škoda. Teďka by mi ho pěkně zbrzdili. A uvidíme, co teda Norris s Oconem. Já myslím, že by měli vyjet v pohodě před námi. Uvidíme. Už jsou tam na výjezdu. A je to tak. Tady je Ocon, který se dostal v boxech přede mě. Bohužel za Leclerca. Ale jsem jim blízko. Norris si navýšil svůj náskok na druhé pozici. Bottas pohodově stále první. Ocon útočí. Má dostatečnou rychlost, aby se tam dostal na vnitřek. Dva se perou, třetí se směje, mohl bych toho zkusit využít, a teďka mi to vyvezlo ven. Ocon tam byl málem mimo trať, snažil se to tam podržet, ale tohle bude nakonec tady v Leclercu v prospěch, ale jsem za nimi. Musím vydávat pozor na nějaké nečekané reakce a situace přede mnou, když jsem takhle blízko bojující dvojičky. Asi najet... Chtěl jsem říct co nejlépe, ale moc to nevyšlo, pomůžeme si baterii trošku. Nebudu blízko na nějaký útok, bude Ocon blízko na nějaký útok, zkusí vyjet ze stopy, poslat mu to tam, ještě ne. Za mnou máme klídek, Albon ztrácí poměrně dost, ale můžou nás ještě dohnat, pokud spolu budeme příliš bojovat. Normálně bych mu to tam zkusil poslat, ale pokud my se teď s Oconem zpomalíme, tak Leclerc ujede. Já pokud chci Ocona předjet, tak ho musím předjet někde, kde to bude jistější a rychlejší. Nemá smysl to uspěchat, máme 10 kol do cíle. Je třeba si vyčkat na nějaký lepší okamžik a oba teď máme dobrou rychlost. Zkusíme to tam možná poslat oba Leclercovi, ale... Rychlost měl dobrou, na brzdách to zvládlo také dobře. A pozice zůstávají bez změny. Tak tohle bude ještě masakr. Tohle vypadá zajímavě. Ještě to tam podržím. Jsem před ním. Povedlo se, útok úspěšný.
Dostávám se na čtvrtou pozici, teďka přede mnou Leclerc. Norris s Bottasem vzdáli. Pokračují stále všichni jezdci. Cože? No jasné, že budeme za deště asi pokračovat na interkách, když stále prší. A to asi neoschne ta trať. Oh shit! Devět kol do cíle. Ztráta na Norrise kolem 3-4 vteřin. To je moc. McLarenu to tam vyšlo skvěle. Teď to přijde. Zleva, zprava, zkusíme zprava. Ještě na poslední chvíli, až tu baterku vypnou. Jsem před ním. Ještě baterii na defenzivu a udržet to teď. Yes! Povedlo se nezakřiknout to. Norris přebírá nejrychlejší kolo. Že by stahoval Bottase. To je velká díra mezi nimi. A my pokračujeme dále. Pojedu tak středem, takovou polodefenzivní stopou, kdyby mi to tam chtěl Leclerc někde šoupnout. Mírně se přiblížili Albon s Gaslym. Ty vole. Bylo natěsno, Russell se povyhoupil kupředu. A už nestihnu přejet úplně. Ty vole, tady jsem dlouhý trošku moc. A ještě Ocon útočí na Leclerca, takže ten se teď musel soustředit na mě i na mého kolegu. A pomohlo mi to. Další driftík a než se tam přiženou ti další dva, já musím zdrhnout. Teď mi to musí vyjít. Ocon jde kupředu. Už je tam Albon s Gaslym. A hlásí nám, že déšť bude nadále pokračovat, jak bylo hlášeno. Ocon už je za mnou. A Norris je daleko. Norris už asi nemusíme řešit v téhle závěrečné fázi závodu, pokud by neudělal chybu nebo neměl nějaký technický problém. Tak Bottasem už jsou pro nás nedotknutelní. Tady jde o bitvu o pódium, poslední umístění na bedně. A že se nám to tam zase trošku navyšuje ten počet jezdců v naší skupince. Leclerc útočí na Ocona, oba jsou tam úplně na té levé části trati. Oh, a to jsem byl kontakt, anebo to tam Oconovi uklouzlo. Tak teď tam probíhají drsné bitvy. A mě to krásně pomohlo. Pneumatiky asi netřeba kontrolovat, tam to bude v pořádku, no, 21%, v pohodě do cíle, úplně bez problému. Leclerc tam znova útočí. Opět to tam bylo mezi nimi těsné, Ocon stále drží tu bramboru. Ostatní jezdci se tam zatím do té jejich dvojičky nezapojili, vyčkávají na nějaký vhodnější okamžik. Jsme ve 24. kole, blížíme se do finiše. Chyba. Nedobrzdil jsem tu moc dobře, byl jsem tam dlouhý v té zatáčce. Ale pozici bych si měl uhlídat. Ale musím se vyvarovat dalším chybám. Každá by mohla stát řadu pozic. Zvlášť za těchto podmínek. Palivo v pohodě. Yes. Dokonce přebírám nejrychlejší kolo v závěru závodu. Doufám, že to Bottasovi nebo Norrisovi nenahlásí do vysílačky. Aby se nepokusili na to ještě více
pnout. Pneu zatím drží, jako drží, samozřejmě v uvozovkách, protože na tom mokru tady lítám po té trati a driftuju v každé druhé zatáčce, ale v rámci možností drží, opotřebení tam není nějak znatelné. Na předposledním kole. Ocon stále za mnou, ale už s mírnou ztrátou. Vole. Já udělám v posledním kole nějakou chybu a rozsekám se, už to vidím. Už to vidím. Je tam ještě Albon, je tam ještě Russell a Bottas mi bere nejrychlejší kolo, to je Grazlík. A Ocon utočí, teda Leclerc utočí, Ocon drží. Norris přebírá nejrychlejší kolo, tak teďka to je přetahovaná. A divebomb Leclerca zezadu. Budeme vyjít do posledního kola, já mám stále docela solidní náskok. Tohle už by mělo být z mého pohledu dobré, jsme skutečně v posledním kole a opět jsem jim trošku pohodil díky těm jejich soubojům. Teď se ale soustředit na jízdu. A žádná chyba. Už jsem jich v téhle sezóně předvedl pěkných pár. No jako pro nás by bylo asi ideální, kdyby Leclerc se dostal přes Ocona. Protože i když bude Ocon, já nevím, pátý nebo šestý, tak budeme mít pěkné body pro tým. Ale v šampionátu bych potřeboval trošku Ocona dotáhnout, tak když bude těsně za mnou, tak se to moc nepodaří. A vypadá to, že už si učinil také bezpečný náskok na Leclerca, tam naopak bude útočit Albon s Russellem a Joe je tam také, už s nimi, jestli vidím dobře. I Gasly, no je tam velká skupinka. Dešť skutečně tedy neustal. Měli jsme ho po celý závod. To je strašně důležitá informace, 100 metrů před cílem skoro. Bottas tedy vítězí, další vítězství pro jezdce Audi, Valtteri Bottas. Zažívá velice dobrou sezónu, pro Norrise to bude druhé místo a nejrychlejší kolo. A já si jedu pro bednu. Na Silverstoneu, který moc nemusím, a za deště, který nemusím. Yes, yes, je to tam. Přežili jsme to, zvládli jsme to, uvidíme, jak to tam dopadlo za námi, ale vypadalo to, že tam byl Norris. Ocon, jezdcem dne Daniel, který startoval po penalizaci někde zezadu. A uvidíme, kde skončil nakonec. Radost u Audi. Start cíl v podstatě, Bottas jel úplně suverénně, bezproblémově, bezchybně. Zasloužená výhra. Tam bylo klíčové, že dokázal ujet od začátku a zatímco my jsme se tam prali, tak on si nabral dostatečný náskok, který už si potom držel až do konce závodu. No ale bedna. Spokojenost. Pěkná porce bodu. Perezovi ten závod, myslím, nevyšel. Měl i nějaké technické problémy. Nevím, který skončil nakonec, takže ten by se mohl propadnout. Mercedesi měli bídný závod. Takže jsem zvědav, jak to tam bude vypadat. No a u Ferrari Leclerc dobrý. Piastri. No a tady to máme. Ricardo tady je sedmé, protože z 20. místa se dostal na 12. pozici, což je mu prd platné. Ale pěkná práce také odrasla z 13. pozice na 6. příčku, takže ten závod pro Mercedes trošku zachránil. Hamilton ten to naopak nezvládl moc dobře. Na bodech tady ještě za námi Albon. Ty vole. Kde je Ocon? Jsem slepý nebo mi hrabe? Jak DNF? Nejrychlejší kolo? Co to je?
On zajel skoro o vteřinu nejrychlejší kolo než ti první dva, kteří se tam prali. Tyva, nebyl v cíli za mnou? Já bych přisahal, že jsem ho ve zpětném zrcátku viděl za mnou. Že by se tam nějak rozsekali ještě v té poslední zatáčce. A on nedojel. Ne přece, teď jak tam byla ta ukázka, ta animace, že jezdec dne. A byl pohled na můj vůz z jiného pohledu, tak tam šlo vidět, že Okon mě ještě do té první zatáčky předjel, ještě jakoby už po závodě. Tak to je Brutus, netuším, co se stalo, uvidím, jestli tam najdu něco v replay, když tak to tam potom dodatečně hodím do videa. Ale jestli to je nějaký bug, tak je to teda docela nefér, jak pro Okona, tak pro náš tým. Možná tam měl mu to blaflo, nevím, je to divné. Každopádně tady tím pádem se posunuli všichni jezdci o pozici více a na body se dostal i Magnussen, který by byl těsně pod nimi. No a pojďme se podívat na celkové pořadí, kde si Okon udržel ještě první místo. Za ním je Perez na druhé příčce. Bottas se posunul na druhou, na třetí pozici, potom tam máme tři Brity. Hamilton, Norris, Russell. Já se posouvám na sedmou příčku. Za mnou Verstappen, Leclerc, Albon uzavírá top 10 a potom Ricardo, Gasly, Zhou, Schumacher, Magnussen, bez bodu pouze Schwarzman, ten ještě jako jediný jezdec ze všech nebodoval. No je to krásně vyrovnané a pojďme se podívat na pohár konstruktérů, kde se dostáváme na první pozici před Red Bull i Mercedes, potom McLaren, Audi, Ferrari, Williams, BMW, Alfa Tauri, Haas a Aston Martin. Zatím beznadějně poslední. Tak dámy a pánové, to bychom měli. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, pište do komentu, co říkáte na závod, pište do komentu, jestli se vám stalo někdy něco takového, jako jsme měli teď s tím Okonem. Dejte vědět, no a já se loučím, mějte se krásně a příště zase naviděnou, naslyšenou.